Spolehněte se na Coldex. Coldex Max Grip je maximálně rychlý a účinný. Uvolní ustaný nos, odstraní horečku, bolest krku i hlavy. Coldex Max Grip. Max rychlý, Max účinný. Dáváte přednost tabletám. Mějte hodně se tablety Coldex. Pět účinný pátek vychytá pět přísadní křipky a nachlazení. Coldex tablety. Pět účinný zákrokům pro...